právě to jenom za to bude ten právě příjem. Máme tady podezření na vysoce nakažlivé onemocnění, kdy do ordinace přišla paní, která se před třema dny vrátila z Nigérie, kde pobývala 3 týdny někde na farmě. Dle pana doktora vzniklo úvodní podezření na to, že je nakažená vysoce nakažlivým onemocněním, tudíž v rámci jejího transportu na Bulovku budeme muset udělat veškerý režimový opatření. Mimo nakažený a pana doktora jsou v čekárně 2 kontakty, kdy jeden z kontaktů je syn tý nemocný, ale zatím nevykazuje symptomy toho, že by měl být taky nakažený. Takže zatím pro současnou chvíli máme jednoho nakaženého.